Totálně jsem to skurvil krutě, ale... Kámo, no, stojím! Já nemůžu, kámo, já nejsem! No, kámo, tak... Stojím! Stůj! Ne! Kurvele, vyjebaný. Kurveli. Hele, zkus tady to a zachyť se toho koňomrda. Jo. Ne, toho koňomrda mrdám, já jdu tady tudma. Tam není, to je vejš než si myslíš, to je vejš než si myslíš. Kam tam jdeš, Miken? Kam tady jdeš? Tady je Bůh. Já jsem tady, pojď. Chytni se mě. Ne, ty jsi Bůh. Já jsem tady dobrý, kámo. Teď já jsem tady dobrý, tak se musíš zase do stěny, pojď. Tady. No, já jsem už jinde asi. Jakoby jo. Já mám hlana, já se healnu. Co to bylo, kurva? Hej vole, to je sopka, kokoti! Kamo, můžeš dojít tam, kde jsme? Že tam je sopka? Já jsem se uspal! Halo? Já jsem v hajzlu, mě tady sundal gejzír nebo sopka nebo něco! A... Ne, vydrž, dobrý je to. Já jsem se vyspal, já budu full, já dojdu. Kámo, bacha, tam vyvěrá sopka. Tohle je ono? Tady ty díry? Když do toho šlápneš? A jo, do prdele, kurva, fix do hajzlu. Bacha! Už zase, tady jsou takový bradavky a to tě vojebe. Nevím, kde jsem. Já už jdu. Se vystřelit nahoru, to nefunguje podle mě. Vyser se na mě, běž! Dostanu. Kde seš? Tady vyvěrají gejzíry, kámo. Já vím, vidím v zemi, no. Co je, kurva? Ty tomu se nesmíš přiblížit, ono tě to usne. Já vůbec nevím, kde je, ale... Pojď. Ber to, nebudu to brát, ono mě to ujebe. Já nevím, kde seš, já jsem... Pojď nahoru. Co to je, vole? Já vidím vesmír! Nebo to je mlha už? Já jdu dolů, já vás brdám. Já normálně dolů do láma. Počkej, ten mráz přejde a bude to dobrý. Ten mráz přešel a není to dobrý. Chlapi... Úplně v piči, vole. Ale já jsem hlavně jako já nevidím. Už vidím. Já vás vidím! Kamo, no může bychom spadli dolů, vole! Dominik je mrtvej a... Tak to je hotovo, kámo. Piču, můžeš si lehnout, ty zmrd... Tak, ne! To jsem se nějak... Lež! Kde mám já ten batoh, kámo? Tady... Bandáž... Tak to je konec, no. Počkej, tady je někde ten ospal květ a to když mu dáš... Na, vem si ospal květ. Miken, tady je ospal květ, vem to.
On tě usne. Vem ho! Co? A proč? To tě vyhýluje do fullu. Ale já jsem full. Ale usneš na chvíli, no. Já potom bych potřeboval vyhýlovat se. No teď to zežer to, on tě to vyhýluje. Tak ospal květ, kámo, si dej. Ale mě to furt sjíždí, já jsem furt ospalej, jakoby. U toho nesmíš stát ani. Aha. Běž to vzít a sněz to, kurva, támhle to. Kamo, já jsem ospal v piči. Chlapi, už jsme v piči, můžeme jít nahoru. Bacha, gejzír. No, Miken. No jdeme za Dominikem, pojď Fety. On teď usel, musíš počkat chvíli, no. Díky moc, Gio, za to víc, kámo. Pojďte, tudma. A on nemůže jít, on teď spí. To je jedno, až on vidí cestu, dojde za náma, kámo, musím spadl opět do straček, dojde, jo. Kámo, musíme jít doleva. Halo? No pojď, už se zvedej. Chlapi. No dobrý, už se zvedej. No já se zvedám, pičo, ale já nemám staminu, vole. To se ti doplní pomalu. Miken, jsme v koncích, tady je konec. Počkej, Fety, Počkej, hore jsou počkej. gejzíry, které mám odjebané až dole. Čum. To ne? Já jsem tady udělal dobrou cestu, actually. Kam tam lezeš? No tady. Dík. Tak, čum. A jsme tady zpátky, chlapi, a můžeme pokračovat. Statoro, kde seš? Tady nahoru. Pri tom květňáči. A jdeš nahoru? Jo. Ruka. Tyky. Kurva, nestam, já tady být s náma, ty koku. Kamo, to zase jsme v tom druhém. Vyjebal jsem si staminu, šoustám tady. Dobrý, visím na válu. Pojď, pojď. Dobrý. Opět jsem. Jdu odmrznout. Ok, to jsme boli, no. Kamočko, ale tam, halo, to někdo má drga, ale. Může Co? svou kufr. Tyhle to. Fety, ne. Pojď. Čum, já vám tady hodím lano dolů. Ok. Počkej, ale hore jsou také gejzíry, na to dáme Oni, bacha. v klidu, oni jsou i dole, ty mě sundali už 6krát. Ale hore jsem ho fakt vysoko a on má jebou, má 7krát. navždy dole. Já, mě taky, no. Tady někde. Tamhle, no. Jo, na těch... Jo, hochu, hele, to je dobrá informace, jo. Miken, to není potřeba. Na těch uších můžeš odpočívat. Tam, když visíš, tak ti to dá staminu, ale jdeš dál? Ano, no, ale tam se zase to nedá. Jo, ale je to zásadní, teď Pojďte, se... pouštím lano. Kolik Ještě potřebujete lana? Ještě trošku. Dobré, stačí, já skočím. Stačí, pojď. Nice. Praskne to použití, fakt jo. Nestaje mutet. No. Miken tam hore, trošku vyššie, je už prostě gejzir, který má odpalu až dole, kámo. Klajník, ďakujem. No to bude brutál, kamaráde, tam. Hlavně jsme jako furt úplně dole. Ty jsi hodil batok dolů! Proč jsi hodil batok dolů? Je se chtěl vytáhnout jídlo z toho! A Dominik tady do piče vešel a já jsem dal enter a jsem to rozbepek a on to vyhodil. Ne, kámo. Tam bylo plno Jo. jídla, ale. No, já jsem tam měl 2 velký jídla, no. Tady žádný jídlo není, Joši, tady už jídlo není. Tady vevnitř. Pojď nás, normálně jdeme, tady nahoru dobrá vyšel. Tu jsou skopy, kámo, já vidím ty To skopy. jsme, já nepřakru. Ale tam to potom není. A Statoro se nechal ostřelit. Spadneš dolů, tak tam nejdu dolů, už to brdám. Jen. Jo. Tohle byla jiný cesta, kámo, ne? Pičovina. Kámo, mě odjebal gejzir a nerieš to. Aha. Ty vole, kudy jdeš? Pojď za náma, jsem tady lepší, kámo, určitě, vole. Ty jdeš úplně magořinou. Tak počkej, zkusím. Pojď, Však tady ne, po venku jak kdyby.
Co to bylo? Ty koko. To je ten gejzir, co ma odjebal, bacha. Dává ti staminu? Jo, dává. Aha, to potom praskne, no. Kam jdeš, kámo, pojď za náma, jsi žíblej. Kdo? To Dominik. Dívej, tady, fakt dobrý místo. Ty jsi normálně... Kam jsi to šel? Miken, tady jsem. Kde jsem? Ne, ale Dominik, on šel doleva a ten debil zapadl dolů, to už se nedostaneš, ty mě máš držet vole. Ona má to Počkej, já výhodí, mleno. jako bych ji... Počkej, ještě metr volno kam. Trošku. Víc se ho, zkus zachytit, kámo. Zkusím. Už víc se ho, kámo, to je celý. Pičo. Pojď. Hele, Chytí se. Nice. může se dostat nahoru jenom jeden a resnout nás, no, ale... Ne. No, ale tam je, já nevím, jestli ta steču tam fakt bude jako vždycky, tam bude na ten resovat. Podám ti ruku. Pojď, já mám hledat, budeš dám nikdo. Tady už nemusím ruku, tady už pojď. Jo, dobrý. No já to nedám chlapy. Se mohl říct dřív do prdele. No. Tam to nedám, kam jde si absolutně. To dáš, Dáš, my tě tady chytnem. Odhodím batok. Tak dej mi batok, já jdu pro ten batok a ty jdi bez batohu. Tady jsem ti, to jsi vybral dlouhou cestu. OK, mám... To stojí, jak kdyby to vyřídil, tělocvikač. Jdi. No všechny věci ztratíte, my žádné věci nemáme. Pojď. Kurva, on už zase nemůže. Pojď! Nechyt jsem ho. Já jsem byl už tam! Hej, já vás... Zkus to Teď znova. jsem ho chytil. Jedničku, kámo. Nemám batové jídlo. Kámo, Mám ty jsi- batové jídlo? Pojď, Mám pojď. batové jídlo? Mám batové jídlo? Máš. Tak mu Máš, jdeš. hodí něco. Já myslím, Batok že- zas hodíš. Je tam rajče, dej mu ho. Nice, dobré, teď se rád to má zvládnout, ticho. Mám. Ruka. No, Nice, chlapi. No a jdem. hele, tady v klidu spodem. No jasně, no. Tady tu má. Budu taky potřebovat jídlo. Tady je... V tom batohu bolo. Tady je mizení, kámo. Tady už jsme byli, jo, aha. Ten Chlapi, Dominik. tak ten vnitřek nikdy nedáme, takhle ti to řeknu asi. A nemej zvonku, kamo, to je hard jako koko. To je v píči úplně. To je hard jako koko. Nemáme ani jabko. Musím Já mám pomerat. plán, kámo, pojď za mnou. Ale on má v tom ruksaku jedlo. Já tam mám jedlo v tom Máš tam ruksaku, jedno dýňu. rajče, ty vole. Poslední. Ano. To ještě chceš? Mi ho dej, no. Ne, pej ty mu. No. Ruka. Počkej. Nice. No. Ne! Super chlap. Je bylo dole? No. Ne. Tak ty je tady, pojď. Počkej, užu. Ale to rajce je bylo dole? Ne, mám Tu jsem ho. spadl. Já si to pamätám. Tu jsem spadl na tomto gejziri. Je tam cesta dole a na okolo? Je tam cesta dole? Pozor Miken, tam ma odjebal ten gejzir. Jak se to začne třepat, tak běž pryč. Kamu, no. Musíme jít nahoru asi. Čum. Mám jiný plán, dívej se. Tak choď to pozrieť a nelezte obidva, pozri či to tam je Jo, safe. jde to. Chytneš si pistonu a tady si safe. Pojď. Co Může děláš? Mě to klouže. Může být? Jo, pojď, Já kloužu. Já taky, Dominiku, dělej! Chytma, Chytí se jedničkou. Pojď. Dobrý, tady nekloužu, Kamo. pojď, podám ti, vyndám tě, Kamo, pojď se na mě. dáme piston do piči! Kamo, chytí se toho pistonu, Dominiku. Jo, už Tady je jsem to piston. viděl. Kurva, bez nesty, to je smutný, mě ho je líto. Ty jdeš kamo hlavně úplně bokem. No, pojďte. Ty kokot chlapi. A tady Bombo doleva, chlap. je tam na druhé kufr. straně je kufer. Já to vím. A na druhé straně. No, počkej. Ale jako to, No tak to, ale to nedám. Oni, počkej, kamo, nemáme tady. No. Peníze ne. Počkej, já zkusím něco, já se jenom podívám. Mhm. Ne, kamo, já mám... To já nedám to, co dal on kam nikdy. Ty co do mě drcnáš, vole? Nedrcám! No drcnáš, vole! Však ale já se sem pomestí iba. Miken, Aby, jde to, ale musíš to, no, kamo, bude to halus. To nedám asi. Pety. Já jsem spadl, no.
Dáme jídlo. Ty vole. To nedám. Díky, to nedal. Vidím ten druhý kufer na druhé straně, ale... Hele, a když spadnem, tak nejdem tenhle musíme všechny levely znova. Jo, všechny. Jo. Měli jsme jít trochu lehčí obtížnost. A pamat je dobré, a to nemáme na taky zařízení. To ale nestíčka z pektí, víš co? Petý. Já lezu! No myslíš, že v rášti obrážnosti vieš resnúť, akože hnetíť, alebo nevieš? Ne. Já musím chodit, já musím chodit, já musím chodit, já musím chodit, já musím chodit. Tuna, píšu mi, jak to je kufor pod tebou, tak doľava, naokolo. Tak zkusíme, tak pojď. Tam už bude mlhá za chvíli, my vezem pomalu hrozně. Ahoj, já jsem se ještě ubral život, že do píči. No, to je hotovo, kámo, to je hotovo. Možná doprava, kámo. Doleva, no Doleva. Doleva, kámo. Jdi, já zomru. Kámo, na to nemáme vůbec. Ne. Jo, tak to je v piči. Zvindej, schovně. Chlapi, Fety, pozdravuj domov mňa, alebo povedz im, že som ich mal rád. Začni na mě chcát, urputně. Mám tě. Schovám nás. To vzal, kámo. Mám ho, no. Dobrý. Žijem. Hovno. Ja som odmrzol. Ano, ja som odmrzol. Já jsem mě zachránil. Ano, to byla Eva, kámo, hrdina. Tak ho dal na ramene jak Iron Man. To A strašně bylo. jako oši, jdeme jakoby dolů furt, vám chci říct. Zprava by to možná bylo. Dookola. Hoši, na No já už tohle to nemáme nemám, staminu. Nemáme, no. Ne. Tady, kámo. Pojď. Tady Dominiku, tady skoč. Ale to psal, že I'm Johnny Knoxville, this is Jackass! Ahoj, rakeci. Nice. No, co tady budu dělat v bunkru? Tady. Nemáme, kámo, ani rajče, nemáme nic. No, pojď. Já když chytnu, kámo. Když jsi let's clip! Ne, tak Dominik, ten to je hotovo, kámo. Jdeme nahoru, no. Kámo. Ten umřel. A my jsme vzali všechny jabka a dá se. To nemáme kam dávat, každý. Já jsem slyšel, jak tam jenom řval. No to je taky hotovo. On žije. Nebo nestal tam něco mektá možná. OK. To je tak píči, neď tohle, kámo, kurva má žít, kurva. Hej kámo, to je nemůžem nikdy resnout, podívej se. Dostane to nížka. Tady nic, aha. Kámo. To je hotovo. Miken, na to nemáme. Ne, to je konec. Mi to líto. No, já bych dal zítra, ale bych dal pokračování piku, protože tady tohle je fakt banger. Je mi líto, jsme hotoví. Je to The hotovo. game over. Game set match. Já to zkusím ještě, úplně rada, úplně bez strachu. Fety! Úplně bez strachu, pojď. Fety! Ale tak pojď kludně. Dělej Miken, dej to na freestyle. Už je dost hodin. Vy ma počujete, chlapi? Jo. Hej, už dneska asi nie, či? Já to dal zítra, další ráno. To bude na... Keď sa máme prejsť toto, tak to bude na veľa. Já skáču dovolený. Fety! Fety, hmla! Jede za tebou hmla! Ty kokos, čo ti jebe! Kámo. Mal zažím, akože dobrú vodu. To je v píči. Tobogán. A pojď Discord. Ty krávo. Nejvejš byl Nesta? Co se za pičovinu? Tak. Hele, prej se to resetuje každý den v 19:00 a jsou nový hory, jo. Hej, Jo, každý den, jakoby, ono to je ten samý tým, ale jsou úplně jinak udělaný ty hory.
Jakože úplně. To je jeba jako kot, kámo. Takže já bych si teda klidně pokračování v 8. Takhle. Ty pičo. Môžeme, kámo, keď chcete. Je to fakt akože dobrodružstvo jak píča. Já bych dál. No nic chápu, já povalím, ale chci se dělat na major, protože už to začíná. Dík. Hej, už začalo, no. Už začalo, valím na major, takže díky moc, díky všem, kdo dělat v finále a... Díky Mikenos, čau. Díky na hry, když tak zítra, čus čus. Yeah.